Nazdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa. Teďka tady úplně jsem celá nabuzená, ale dnešní den je hodně těžký den, protože jsem v Olomouci, měli jsme rozlučku se Svobodou, s Januškou, jak jsem vám to říkala už v nějakým videu nebo někde jsem o tom mlela. Čeká nás svajba za týden, tak to byli, že jsme to museli zapít. No a jak se to říká, že večer šohaj, ráno šohaj, no tak ráno šohaj se nám moc nepovedlo. Takže já jsem ani včera prostě nedostočila video, pak říkám, tak jak dojedu, tak u Jarči, že, tak něco natočím, nic, už nic, pak se začalo být a to už, to jsou nepublikovatelné to jako věci, to se tak jako zůstane asi tam, kde to má být. No a já už jsem teďka akorát na cestě na nádraží, mě veze tady třetí grácie, jsme byli na střední, totiž tři takový tamoidy a oni nám říkali tři grácie, no ta třetí grácie mě veze na nádr, nechce být na videu, pís ducha. No a tak to, no tak už mám teďka před sebou tu šílenou cestu, potom draku dětská, jako ta cesta tím vlakem, to bude strašný masakr. Ježiš, já jsem v Olomouci, já to tady bez nepoznávám. Hej, děcka, tady jsem se nachodila, tam je střední zdravotnická, tam jsem chodila na střední. Do knihovny tady, tyjo, ještě jsme chodili na hamburgery, to už tady ani není, tyjo, hamburgery. Pane bože, jak to? To je mazec teda. To je ale hustý, já to tady vůbec nepoznávám. Tak mám takovou ještě projížďku tady po Olomouci. No a čeká mě dětská, nevím kolik, tyjo, jede mi to nějak ve 3 a vlastně až nějak v 8 budu v Budějkách, takže jako cesta sem byla taky výživná. Takže prostě nějak mě ten, na ten čas, co jsem potřebovala mít na ten region, že? Takže jedu s dráhama. No a měla jsem takový ten spoj vlastně navazovat, že je přestup v Praze. No a vlastně ten spoj z těch Budějek měl zpoždění, takže ten další spoj mě ujel do toho Olomouce. Takže jsem tam šla na nějaký jiný vlak, tam zase neměla místenku, tam mě tam vyhazovali, tak jsem se tam dohadovala. No šilený, přijela jsem splavená. No pak jsme udělali party hard a zase jedu dom, no takže bezkrátce takhle. No a tak se moc netěším na tu cestu, no, takže jako jdu na to, jedu, jedeme. To byla cesta z města děcka, že jsem včera si musela udělat pajama day, protože jako jsem byla tak z toho ucaprtaná, slitá, že to bylo šílený. Já nechápu, jako jak v roce 2024 prostě můžou jezdit neklimatizovaný vlaky. A to bylo prostě to jako debilní, jsem chytla jako spojeno, protože v ten čas, co jsem potřebovala, tak prostě nejeli žádný regio jety, nic takového. Takže jsem měla klasickým osobákem a ještě s takýma mladěchama, že rozpindouřený, tyjo, a to já po draku, že mě úplně jako to byla taková, tyjo, úplně kocovina, ještě v tom vlaku už jsem měla dlouho, že jsem vlastně ve 3 vyjížděla z Olomouce a v 8 jsem byla v Budějkách, jo, takže jako šílenost, no, ale dobrý, dojela jsem. No, v pátek mě to čeká znova, takže jako ty vole, já se musím tak ten týden dát dokupy. Ale to tak strašně jako rychle letí, já jsem fakt včera si udělala takový jako volný den, že jsem jako trošku se potřebovala z toho víkendu zpamatovat, dospat se. No a ještě to tady sedí. No to co jsme řešili minule, jak jsme tady ježišmarja. No a teďka prostě klasika, no, rychle dohnat videa, musím si nějaký video ještě přetočit na víkend. No a balíčky, do toho nějaký úklid, nakoupit musíme, vyprat, takže jakoby pořád je co dělat. Teďka právě, že jedeme akorát, jedu s šatama, co mám na tu svatbu, protože oni jsou super, všechno mi sedí, ale přijde mi, že mi tak jako ty prsa prostě, že by to tam chtělo trošku stáhnout, že mi to je trochu velký přes prsa.
tak teďka jedu právě za Ivčenou mamkou, protože ona je švadlena, tak ona mi to upraví. No, já jsem jako se odhodla, že si to jako zkusím upravit sama, ale já jako se tady úplně přiznávám, že já jsem úplně lempl na to. Teď jsem vytáhla to svoje šitíčko od Vietnamců, kde jsou ty tři špuličky těch nití, jsem prostě s nějakýma jehlama. Já bych ti do toho docela vstoupil, protože no. Na výšce měla dělat maňáska. A nakonec to dopadlo toho, že to maňáska jsem šel já, protože prostě nyní jako... To bylo v rámci jako specky, no, že jsme tam museli jako tvořit taky věci, takže mi ho nakonec tam pomáhal šít balu, no, takže já jsem to plně jako lempl. No, takže jsem ráda, že to můžu svěřit ty šaty do rukou prostě odborníka, nemusím to tam patlat já. Takže teďka jdeme akorát s těma šatičkama, vyhodíme balíčky a asi se stajeme na zmrzku. Jsem právě přemluvila baluminata, byl se mnou, abych nemusela jít sama, tak jsem ho ukecala na zmrzku. Tak vstát jako... Jsem slabý. No, takže to, no, takže takhle. Mám brejle, protože jako, jo, žádná sláva to se mnou není. No, ale super, no, takže v pátek mě čeká zase maraton, jo, a prosím vás, ještě to ani vy nevíte, co já jsem si zase vymyslela, protože jsem na tu svatbu chtěla mít trošku jakoby vlasy a já tě budu muset navést, protože ty nevíš kam, no, tak moment střih, dopovím to. Připomeň mi vlasy, že budu řešit, jo. No, šatičky jsou ve správných rukou, je to dobrý, nebudu tam za hastroša. No a takže jsem jenom chtěla doříct tu story, co mě jako čeká za trip, děvčata. Protože já jsem, víš co, mám hrozný jako už vlasy a to a chtěla jsem před tou svatbou jako si udělat ještě melír. No a tak mi tak jako moc nevycházely termíny, tak jsem nakonec se domluvila s Luzkou, protože se pojedu do Brna, do Kudrnky, do Kudrnatýho království, kadeřnictví jsem chtěla říct, ne království. Království taky. Kudrnka z okénka. No a tak mi to vychází tak, že já prosím pěkně v pátek budu vyjíždět někdy ve 4 hodiny nebo v kolik vzbudějíc. Na 8 hodin ráno mám být v Brně na hlavu, tam to zase bude tak ty 3-4 hodky trvat, takže tam se zdržím, nechám si udělat hezky vlásky, no a pojedu vlastně potom už z Brna zase vlakem do Olomouce, tam mě vyzvedne Jarča. Pobereme prostě věci, co jsou jakoby na nachystání, jako tam těch prostor a takový výzdoba a takový, všechno to pobereme, pojedeme na to místo, no a tam vlastně už budeme rovnou spát ten pátek, v sobotu ráno vlastně nám Jarča ukáže, co a jak chce, my to tam nazdobíme, ona si pojede na líčení a na účest, my to tam vyzdobíme, nachystáme i sebe a započneme slavení, svatbu, no, takže tak, no, tak jsem z toho trošku nervózní, protože to mám dělat přípitek a vůbec nevím, co mám říkat, takže to, no, ale těším se moc prostě, no, já jsem to už říkala v tom předchozích videích, tak jsme to taky právě, že tak i sumarizovali trošku, jak jsme byli připitý, že všechny tři, tak jsme tak vzpomínali jako na střední a jak je hezký, že nám to jako vydrželo to kamarádství z té střední a to. A jsme si fakt s tou Jarčou vždycky říkali, že prostě musíme si jako jít za svědky, ať se děje, co se děje. A je super, jako, že nám to tak vyšlo. No. A že to tak vlastně vyšlo i hezky, že jsem zrovna v Česku, že nejsem prostě třeba těch Kanárech nebo někde v Americe nebo tak, že o to bych to měla asi složitější. Takže to tak všechno hezky vyšlo, no. Tak jsem natěšená, těším se a užijem si to. Že to Jarča oddalovala jo. Kvůli tobě právě. Jo, takhle, jo. Zlatý hřeb té no, svatby. Protože oni vlastně, teďka jsme se o tom bavili, že vlastně oni jsou spolu už 16 let, jo. Takže já jsem na baluminata pičovala a že on si mě tady bere po 9 letech a Jarčata čekala teda ještě díl, no. Ale oni už mají malýho chlapečka spolu a to a plánujou i druhý a takže to mají takový jako svým způsobem jasný mezi sebou, takže to tak jenom hezky spečetí a my to s nima oslavíme, no, takže to bude náročný víkend a právě ještě jsem to nedořekla a vlastně tam budeme do neděle, že? No a v neděli se přesunu zase k mojí tetě, k tetičce Haničce a tam budu zase nějak 2 noci a potom v úterý se přesouvám zase k mojí další tetě Janičce, takový to moje klasický kolečko, jak už to bylo asi ve 2 videích, tak si to dám zase takhle úplně stejně. No a tam budu prostě ten týden, no a v sobotu, ten další víkend vlastně, protože mám narozeniny, tak tam budem slavit narozeniny, takže tam sezveme celou rodinu a
Baluminát přijede, že ten bez doma slaměnej vdovec, takže tam to tam nachystáme a rovnou tam oslavíme narozeniny s rodinou a pár přátelí. Takže tak, no, že to je takový všechno nacvakaný, ty víkendy, a tak je to takový všechno vydatný, no, výživný, takže furt se něco děje, takže tak, no, to mě čeká a nemine. No, jedem odvést ty balíčky a jedem na zmrzku. A možná ještě asi zajedem na farmu, protože nemáme véca, právě že, nemáme véca. Je teplo, slepky nechcou snášet, tak nemáme domácí vejce, my máme spotřebu jak svíňa. Čímž tady možná můžu dát výzvu, jestli tady máme někoho z Budějic a okolí s domácími vajíčky, tak my velmi rádi odkoupíme za prostě, vynášíme zlatem prostě domácí vejce, takže kdyby třeba někdo tady byl a měl prostě slepičky a měli jste přebytek, tak my rádi odkoupíme vajíčka. Tak, no, řekla jsem to dobře, Baluminate, co bys nabídl? No, já bych nabídl Něňu i tebe. A i mě bys nabídl za vejce. Tak je sám. No, tak jde. Ježiš, možná za zlatý vejce. Vypínám to. Jsme tady! Dneska tohle to byl úplně skvělý tip vlastně od vás, od mých milovaných Pipin, který úplně prostě nejlepší banda ever forever. A já jsem vlastně dávala na Instagram, jestli náhodou prostě někdo neví o nějaké farmě tady v okolí Budějic prostě, kde můžem koupit dobrý masíčko, prostě nějaký vajíčka, prostě takový ty lokální produkty a takový. No a přišlo nám jakoby spoustu tipů na to naše farma, že bylo hodně. A potom nám přišel tip, nebo asi dva tipy, tři tipy na tady tuhle tu farmu, Statek u Návaru. A děcka, tady to je úplně geniální, protože oni sice mají otevřeno asi jeden den v týdnu, ale mají tady takovou vychytávku, hned vám to ukážu. Oni tady mají takovou vychytávku, že tady vlastně mají k dispozici takovou lednici, tu naplní prostě masem, já nevím, jestli to bude vidět, mají tady vajíčka, masíčko je trochu probraný, jsou tady i křepelčí vajíčka, mají tady i mlíko, různický mývají různý pomazánky, jogurty, je to dost vybraný, kefíry mývají, teďka to je dost jako vybraný, tady vidíme nějaký jogurty, že tady jsou, to můžu když tak otevřít, že by to bylo líp vidět, je to probraný dost, no, tady mají co tady je toto, arašídy tříbarevné, ale ty teda vypadají dobře, no, takže takhle v té ledničce ona fakt bývá jako většinou naplněná, jako má dneska je takový jako den, že asi není úplně je vybráno. No a ty si vlastně vybereš, co chceš v té ledničce, nabereš si to a potom vlastně tady je QR kód, přes který to akorát zaplatíš, takže úplně geniální. Mají tady vlastně, můžeš i vracet lahve, no a tady ještě mývají různý jakoby lokální, třeba jako sirupy, medíky, různý preclíky, džemy a tak, no. Někdy třeba i bylinky, záleží kdy a jak co mají, no. Vajíčka jsme ulovili, mlíčko jsme ujovili. Ujovili a masíčko jsme ujovili. Tak jsem zvládla Albert ještě a teďka akorát jsem tady v Bauhaus. Bauhaus. Potřebuji jenom hlínu a květináč na moji krásnou hortenzi, protože se opět trápím, taky malý květináčko potřebuju už akutně přesadit, no. Jsem si právě dovezla minule z Moravy od tety, takovou nádhernou fialovou a v tom malým květináči se trápí, no. Ona jako by tak byla nejradši, kdyby se mohla všechno dělat do hlíny, ale nemám kam, no, na tom dvoře tam, takže tak si to vymyslím. No, tak to mám. Možná ji rovnou přesadím hnedka, no, protože ona tam je taková utrápená chudinka, tak asi možná ho přesadím ještě teď, dokud je světlo, no. Dneska to vedro, to je umorné. Je to teda lepší u toho moře to léto, co vám budu vykládat. Takhle dopadla moje krásná hortenzíka. Ona je teda fakt taky jako pidi květináčku. Já furt tak ji musím přesadit, No a do té prostě vyprdla jsem se na to a už jde vidět, jako, že to fakt potřebuje. Ona jako už odkvítá, jo. To jako není prostě...
Jo, že jde vidět, že ona jako už odkvětá, ale tady se prostě i dělají už nový jako čahouny, takže jako já si myslím, že se zvětí, no, chudinka. A je taková chudinka prostě celá neto, no, tak tady mám pro ně květináček lepší a to tam si bude hovět líp, no, to bude lepší než tady to, takže tak jdem na to. Bude hovět, to se určitě zvedí, chodinka. Ale to bude dobrý, co myslíš, Bubli? By to dobrý. Ty z něho by se nepomohla. Bubli, no? No je, panenko Maria. No, jsi byla prolítat, že? Na louce. Dobrý to bylo? Jo? No, tak jo. Máme tady další den, my jsme nahoře v Iggy v Budějkách. Hele jo, počkej, já si tak stoupnu a hleď. Hleď, jaký mám křídla, úplný anděl. No, a dneska fotíme a točíme lelosky, takže jsme vyrazili sem a ještě máme asi dvě místa, kde to jakoby ještě dofotíme a dotočíme, protože vždycky, když dostanu jakoby ty lelosky, tak mám jako i nějaký zadání, který musím splnit. Tentokrát to má být jako, že mám prostě ukázat, jak jsou lelosy pohodlné prostě jako na cestování a i do města, vlastně všude, a jak se to dá, jako jak se dají lehce jako zbalit a takový, no. Takže to musíme nějak tady vymňouknout celý. A tak to, no, takže máme tady první fotky a záběry máme tady. Teďka jdeme na jakýsi most, tam budu s kufrem, jakože jdu hrozně někde cestovat. No a pak ještě asi někam do přírody, no, takže vždycky to je na půl dní a ty vole, no, ale už to chci mít z krku, no, takže... A pak bude určitě zase nějaký kódík, no, já vlastně až potom odevzdám data, tak oni mi řeknou, kdy, co a jak mám vám prezentovat. No, tak jedem dál. No, to je teda, počástku nám dneska vůbec nevychází, ale máme teda nafocený jedny legíny, byli jsme ještě v centru u takového mostu v Budějkách a potkáme tam takový dvě cácory, úplně škoda, že mi to nenapadlo je dát do toho vlogu, jakože by pozdravili, no, úplně tak se tam k nám přihlásili, zdravím Kamču, jak se jmenovala ta druhá? Jej, rybka Dory, to tam druhý jméno ztratila, ale zdravím obě dvě, úplně super babi. No a to jsme se tam bavili právě a do mě furt hustijou na Instagramu holky, že by chtěli sraz v Budějkách, když jsem teďka v Budějkách, tak je dáme sraz v Budějkách. Tak jsem přemýšlela, že bych to nedělala jako nějaký prostě takový úplně s programem jako na v té Praze, ale že bychom si mohli udělat takovej, to taky padl návrh na Instagramu, není to úplně z mé hlavy od jedné naší pipky, tak padl návrh, jestli neudělat prostě piknik ve Stromovce, tam jsem nikdy nebyla, je to údajně nějaký park tady v Budějkách, tak jsem si říkala, že možná by to třeba v srpnu nebylo špatný, někdy tak třeba prostě, nevím, v druhé polovině srpna udělat takovejhle srázek, třeba jenom prostě piknik, vzali bychom si deku, každá by donesla třeba nějaký dobroty, já bych upekla nějakého bochto nebo něco a já mohli něco uvařit. Balám třeba něco uvařit, tak mohli jsme si tam dělat takový piknik, tak takový návrh. Tak jestli tady mám nějaký Budějky a okolí, tak mi zkuste napsat, jestli byste dorazili na takovejhle srázek a když tak to spácháme. Takže to. No a jdeme teďka ještě teda fotit a točit ještě jedny ty lelosky. A to jdem do přírody já, už. Můžeš tam klidně zmínit prostě, že zase konspirátor. Vy furt chcete prostě ty balový okýnka. No. Tak já už jsem se fakt nechal teda teď ukecat, i když jsem teda fakt dlouho zdoroval, fakt dlouho, dva roky. No. Dva roky jsem zdoroval a udělal jsem YouTubeový kanál Červená pilulka, kam budu točit naše konspirační okýnka. No. No a tak jsem chtěl říct, že včera jsem zveřejnil video, včera, že? Mhm. A dneska už je na tom kanále 3000. To je ulevno, to je jako mazec. A to je jako prdel, že jako já když dám otázky do Asku na pipinění, tak si ty balovo okénko mi tam třeba přijdou dvakrát, mi tam třeba všechno dva dotazit, balovo okénko mi chybí a konspirace a to prostě. Ale mě hrozně to je takový jako líto, že to je pojmenovaný jako konspirace a konspirační kanál, protože já si myslím, že to úplně nemá s konspirací jakoby ani nic společného, protože prostě to jsou takové jenom informace, které nejsou většinové, nebo které prostě nebo
ne názory, to jsou prostě informace a jenom druhá strana mince, která se prostě neříká jakoby třeba v těch novinách a to. A je to prostě vlastně automaticky braný jako konspirace. A mě to prostě jakoby je i líto, že fotbalu, že konspirátor, konspirátor, ale prostě většina těch věcí, vlastně všechny věci, které on teda jakoby vykládal a strašně se považovali za konspirace, tak se vlastně do posledního puntíku naplnili, jo. Takže a je takový jako nešťastný, že třeba nevím, jak tehdy mluvil prostě jako o koroně a takový, tak jo, že to prostě řekneš jakoby tu informaci nebo ten názor nějak, ale ty lidi to prostě předrmolí, že prostě pak se šíří, že my nevěříme na koronu, jo. Prostě to je úplně bullshit, my jsme nikdy nic takového neřekli, ale prostě jenom tam byly určitý věci, které nám neseděly a prostě jsme o tom mluvili a hned je tak prostě hodil do takového pytle jako dezolátu a to. A přesně tak, že vlastně v těch mainstreamových médiích a prostě tak jakoby kdekoliv všude, když už měl někdo prostě tady ten jakoby jiný názor, tak vždycky vzali nějakýho dezoláta, právě nějakýho takového konspirátora, který prostě vidí úplně ty vole za vší mimozemšťany a já nevím co. Odstuje se, jako no, odstuje se a žere jo, tak já nevím co všecko prostě, aby jako jo, nevím, prostě mimozemšťani nosí alobalový čepice a prostě do tady tohohle z toho pytel tady s těma lidma vlastně a do tady tohohle z toho pytel tady s těma lidma vlastně hážou všechny, kdo mají prostě jenom jiný názor. A mě to jakoby líto, že ten Balujec prostě v některých očích i jako lidí na Livmor takhle branej, ale prostě mě tam vůbec, jako... Mě to teda vůbec líto není, ale ono hlavně o co jde, slovo konspirace je prostě, je úplně ty lidi a i ty média to mě převrátili, protože konspirace znamená úplně něco jiného a prostě dává se těm lidem nálepka konspirátoři. A dezinformátoři. Prostě je jako samo o sobě úplně jako prostě nesmysl, jo? Když se zamyslíte jakoby na pravým významem slova konspirace, ale hlavně ono to ten význam úplně ztratilo. Jo, dobře, dřív se tím nazývali lidi, kteří jako šířili dezinformace, tak to byli konspirátoři, ale ono to slovo úplně tak ztratilo prostě úplně význam. Váhu, jo, že já si z toho fakt už dělám srandu a ono takhle, ono to tak prostě vždycky je, třeba v Americe se kdysi jako handlivý slovo třeba používalo redneci, jo, že jako farmáři chudí a jak prostě dělají celý dny na polích, jak mají skleněný ty krky, jak mají spálený kult, ty krky. Že? A prostě to už tak ztratilo ten význam, že dneska už prostě ty lidi jsou naopak hrdí, že jsou ty redneci, takže jako hej, já jsem hrdý, jsi že jsem hrdý konspirátor, prostě, mám z toho totální prdel, prostě, obzvlášť po tom, co se všechno dokonale vyplnilo, prostě, takže i teďka zrovna s tím Trumpem, tohleto já jsem říkal, že se stane prostě a říkal jsem to dobrý. Ty vole, roky, fakt to jsou no, roky, co jsem to zaznamenaný na streamech určitě jako s patronama, no, to si pamatuju, že to říkal, jako, že to už je dlouho. Oni prostě nemůžou dopustit, jako aby jedno, se tam Trump dostal. To je jako jedno, ale prostě jako, že někdy aj právě, že už, já nevím, tak nějak vlastně si pamatuju, že Bauterland do tady toho světa začal pronikat asi, když začali tehdy, to jsme byli ještě v Americe, a bylo to BLM a rasismus a tady tohle, co ty protesty obrovský tam těch černochů a to. A tady v té době do toho začal prostě jakoby nějak pronikat a jako pamatuju si, že v tom jako fakt ležel hodně a prostě úplně se v tom dloubal a mě už to úplně sralo a takový a teď vždycky pro něho byly ty informace hrozně jako šokující a to a bylo jako na něm vidět, že hrozně jako má potřebu to těm lidem předat a prostě aby otevřeli ty oči a viděli tu druhou tvář odvrácenou stranu měsíce. Takže to tak asi to možná tehdy a ještě to bylo taky před tou koronou, že? Takže to tak tehdy možná ty lidi trošku brali jako tak nějak jako hůř mně přijde a mám takový pocit, že teďka je úplně takový správný čas na tu červenou pilulku a na tady tyhle ty videa, aby Balu vydával, protože už je taky zase tady v tomhle tom ohledu v nějaké fázi a už je takový prostě klidnej, přijde mi, že absolutně nemá potřebu někomu otvírat oči, on je prostě jenom štír a oni prostě dloubou ty štíři. Ho prostě furt všecko zajímá, jak funguje, jak co se prostě děje, kde se to šustne prostě. A já jsem tomu vždycky dřív jako jsem se s ním dohadovala, vždycky jsem mu jako říkala, prostě v tom neleží a že tím žije a to, ale prostě konečně jsem asi taky trochu pochopila, že on je prostě takovej, ho to prostě všecko zajímá, on prostě to, že mě to nezajímá, je zase jako třeba můj problém, že jo, že prostě mě nezajímá, jak věci fungují, mě nezajímá, jak jezdí auto, jak prostě jede loď, jak to, že letadlo tam ve vzduchu, to mě to nezajímá, jak to funguje, já jsem šťastná, že si někam zaletím, že se dostanu z bodu A do bodu B a nemám vůbec potřebu studovat, jak to všecko funguje spolu, všecko, každý šroubek a tak.
a ty štíři prostě jsou takový a on je takový odjak živa děcka. My jsme kamkoliv, kdykoliv vyjeli, tak prostě on vždycky musel vyšťourat tam každej všechno, aby jsme všechno viděli a všechno zažili a všechno prostě, aby jsme jako prostě vždycky to měli úplně all inclusive. A mě to vždycky bylo jedno, jsem se prostě vezla. Já kdybych dneska měla prostě pořádně říct, kde jsem všude byla, tak vám to ani neřeknu, protože asi ty města tady ty věci nepamatuju. Ale prostě ty zážitky tam samozřejmě jsou, že? Takže jsem jako by tak nějak pochopila, že to je takovej nějaký jeho životní prostě jako, prostě je to on, je to prostě náš baluminát. Zajímá ho to a baví ho to sdílet s těma lidma a hrozně baví ta diskuze ho prostě, ale diskuze ne, prostě jsi debil a ty jsi konspirátor něco, ale fakt jako diskuze, když má někdo prostě jako fakt pádný opravdu argumenty, takový ty vysměvačný, nadřazený, to už prostě na to ani nereaguje, ale ho to prostě baví, takže já už jsem se tak s tím jakoby nějak jako smířila, že prostě je takovej, ale fakt je tady v tom, co se rozkecela o Baluminátovi, tady Baluminát, to jsem ani nechtěla. No, velký promo, na prostě běžte všechny ne. Pipky, běžte prostě na kanál Červená pilulka, tam nejde, ale no, jsem prostě chtěla říct, že jakoby si člověk přijde na nějaký věci a hrozně mě přijde, že po té koroně brutálně lidi otevřeli oči a že ta korona fakt sundala lidem jako masky, hej, fakt jako já to vidím úplně jako obrovský plus té korony, že prostě ať už jde jako o rodinný příslušníky, ať už jde o přátele, ať jde o nějaký přátele, nepřátele, obecně o lidi, tak to hrozně rozkrylo jejich charaktery a sundalo to právě ty masky a ukázalo se, kdo jaký je, jak se tam vždycky ty lidi udávali, jo, a jak prostě úplně se to nádherně odkrylo a přijde mi, že ta korona byla fakt jakoby zlomová v tom, že fakt ty lidi začali se hodně probouzet, začali se prostě trošičku jakoby pátrat i poté, že to nemusí vlastně všecko být tak, jakoby, jak je nám předkládáno a to. A já prostě třeba, když teďka čtu ty komentáře pod těma videama na Liv Mor, kde vlastně točil Balu o tom Trumpovi, tak tam je tolik jakoby prostě souhlasných komentářů a takový jako různý slovný spojení, co byly vlastně dřív hrozně konspirační a dneska už jsou takový prostě jakoby normální, jo? Myslím jako Deep State a Inside Job, já nevím co takovýhle, jako, že to dřív bylo prostě úplně jako něco. A ty tam ty lidi ve své podstatě prostě jako spousta souhlasí a vlastně vidí to stejně a tak. Takže jsem z toho sama jako v šoku a myslím si, že fakt jako uzrál čas, aby prostě Balu se tady tomu konečně mohl věnovat a je tady v tom už takový jakoby vyklidněný, že nemá potřebu jako někoho přesvědčovat. On prostě podá informace, které on si nastuduje a vlastně ať si ten názor a obrázeček už udělá sám, jo, o tom to je, že prostě mně přijde, že ty média a tak vlastně nám jenom říkají, co si máme myslet, ale ne, aby jsme si utvořili názor. Oni prostě říkají, jak to je, tečka, a tak si to budeš myslet a vlastně nejenom co se týká no, nějakých zpráv ze světa a ze všeho. Jiný názor je neakceptovatelný. No, to je jakýkoliv názor, prostě máš jiný názor, tak seš prostě popíráš vědu, prostě seš konspirátor, seš antivaxer, rasista, prostě antijogurt. Antijogurt, rasista, nevím co všecko, takže jako jo, no, to jsme se tady rozkyceli, že to je typo ten 10 minut video. No, takže prostě tak jenom jsem to chtěla říct, že my to tak jsme to tak jako rozebírali a to a bylo z toho nadšený, že ty lidi to s ním sdílej a vlastně když jakoby takhle máš tu podporu a to tak do toho máš větší chuť ty videa točit a to, takže je to takový, jako si myslím, že prostě jenom uzral ten správný čas, protože na streamu to do něho vhustil furt prostě patroni, oni furt okýnko a fotbalovo okýnko, i na Liv Mor fotbalovo okýnko a tak. A tak si myslím, že uzral ten správný čas, aby Baluminát se tomu jako začal věnovat prostě tady to, protože ho to prostě baví, to je prostě úplně jeho denní chléb, jako jo, takže... Můžu říct jenom poslední věc, no, už Balum už měl dost prostoru. Já to říkal. Já zabiju. No, takže to je můj Baluminátek, šťouravej štír, no. No, tak to jsem vůbec třeba říct teďka absolutně nechtěla tady prostě promo na Balumináta jako mýho, ale prostě, no, takže končíme tady v červenou pilulku, ale teďka jsem jenom byla ještě rychle v Globusu, protože jsem potřebovala pokladničku pro na penízky, na svatbu. Já mám dětské pocit, že tu svatbu prožívám víc jak našu, tu Jarčenu. No mám pocit, že to tak úplně, že my jsme to tak úplně jako moc neřešili, prostě jsme vlastně pozvali jenom ty nejbližší a udělali takovou party s tím rozdílem, že tam za náma přijela matrika, oddali nás, takže to, tak to řeším. No a jedu si pro šatičky, už by měly být spravený, tak se vám v ní ukážu a asi tohle z toho video už ukončím, protože si myslím, že bezcenně dlouhý a zase tam je toho víc než dost, takže to nějak tak ukončíme a jedeme ještě dofotit ty lelosky dotočit a tak, no. A ještě mám nějaký zprávy z bio
a takový, ale to už vám asi pak zase řeknu v dalším videu. Já si určitě roztočím vlog a natočím vám vlastně jakoby z té svatby a tak točit asi úplně extra nebudu, abych si to chtěla jako docela užít a myslím si, že budeme jako mít toho celkem dost co dělat, takže to asi úplně natáčet nebudu, ale určitě natočím nějaký vsuvky zase tam od tety a tak. Takže ještě jeden vlog bude, ale další video vás čeká to ty módní trendy, Balenciaga a tak, dávala se výzvu na Insta, že to je prdel, ty vaše komenty, úplně jsem se na tom nařezala. Takže to bude další videjko teďka o víkendu, no, takže tak. Točím jako. Jestli točíš princeznička na bále, děvčata. Ale mám blbou podprsenku, jo? Jeďte blbka, pojď dolů, prosím tě. Mám blbou podprsenku, to ani na mě, ale neskákej, pojď tam, nechci mít dílečku, víš? No, mám to úplně skvělý, přesně takhle, protože já jsem to nenatočila, no, ale... Jde detail. Ale já jsem to měla prostě tak, že mi to prostě tady tak připadalo a tady se mi to takhle jako blbě kroutilo, no, takže... Takže úplně ovace pro mámku naší Ivči, která mi to udělala úplně professional. A mám to hezky, že mi to hezky sedí, hezky mi to ladí. Na pěhuleta, nebude? Co si mohla vzít svatební, na Jarčinu svatbu. No a tady mám ještě, to budu asi říct proti světlu, to můžeš natočit už normálně. Tady mám ještě taky ze Šínu, no, hlavně zase tady hlavní aktérka, že? Tady jsem si koupila taky botky, protože neměla jsem k těm šatům jakoby nic. Tak hej, ty jsi bublina, no taky to musí ukázat, že? Spolu to ukážeme, ano. Tak jsem si koupila také střevíčky, hromnice. No, pěkný jsou, ale nepohodlný taky, no, takže... takže... Ale myslím si, že už dětičkám krásně ledí ty slunečí nevěděná. Jo, to že? To, jako, no. Yeah. To si tak vezmu, no. No. No, děvčata, já budu ve vlogování pokračovat, jeden vlog vás určitě ještě čeká, ale tak tohleto videjko už si ukončíme. A ukončíme, no. Ukončíme to tady, bublino. A v příštím videu asi, já nevím, jestli to bude ta Balenciaga nebo někde, si vylosujeme toho Havlíka z minulého videa, kdo by chtěl ještě si zasoutěžit, nebo kdo by prostě chtěl balíček od Havlíka, tak pod minulý video se když tak přihlašte a budeme losovat v dalším videu asi, nebo až v dalším, já ještě nevím, ale prostě nebojte, vylosujeme si to. A to je z mé strany všechno, že bublí, chceš něco ještě říct, máš něco ještě na srdci? Blinko, panička tam hladila jinýho pejska. Ne, nehladila, ježiš, nemusíš jí to furt práskat, protože se neposlouchej toho panečku. No pejska. No, takže vy si mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa a nezapomeňte, jsme na jedné lodi všichni pipky a pipiňáci všech zemí, spojte se! Čau!